Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady u dnešního videa. Sestříhaného záznamu streamu. Ten stream je teda celý, ve své celé délce, dostupný pro členy tohohle z toho kanálu, ale říkal jsem si, že by se to mohlo hodně z vás jako hodit, tak jsem si říkal, že to sestříhám a dávám to takhle veřejně. Samozřejmě, když přijdete na moje streamy, který dělám tak třeba jednou za týden, někdy i vícekrát samozřejmě, tak to je normálně přístupný veřejně, to znamená, dejte si tady ten odběr a hlavně ten zvoneček, který vás bude informovat o těch nových streamech, případně videích. A tam dělám tady občas tady takovýhle ty věci. Jak říkám, záznam je teda pro členy kanálu a opravoval jsem tam tady tenhle ten svěrák, je to vlastně rychlo upínací svěrák u pásové pily Šepach, je to MBS 1100, já jsem ji dostal od bratra, který si kupoval větší, výkonnější a už trošku robustnější. Takže jsem ji dostal a ten už říkal na začátku, že ten svěrák vlastně moc dobře nedrží. To znamená, nedá se úplně na něj spolehnout, přichycoval si to nějak rychlejš svorkou ještě, aby to mohl používat. No a já jsem si říkal, nefungoval ten svěrák už prý od začátku tak moc dobře, ale on ho potřeboval tu pilu, takže neměl čas na reklamaci a tak dál, to je jiná věc. Myslím si, že on tam potom byl se mnou v tom streamu, takže pokud ho chcete vidět, tak se na něj mrkněte. No a říkal, že s tím tak nějak jako přežil nějakou dobu, že to byl docela dobrý pracant, pak na té pile po moc tisících řezů, tak odešla převodovka, on to dal na reklamaci a oni mu poslali novou. On o tom tam mluví na tom streamu, každopádně si myslím, že se i u toho videa nebo u toho sestřihu pobavíte. Zkoušel jsem to opravit, nakonec ve finále to funguje velmi dobře a líp než teda z výroby a přišli jsme na ten problém, který tam vznikl. Tak to by pro začátek bylo všechno a tady máte ten sestříhaný záznam toho streamu. Mám tady nějaký dřel. A je teda samozřejmě na kov, ale ukážu vám, co dělá. Tak uchytit, přitáhnout a... No, teď zrovna to neudělá. No, ten stůl teda stojí taky za prd, ale v podstatě to neuchytí. Jo, až to dotáhnu, tak se mně stalo, že když to řezalo, tak se to prostě pohlo. Jo, a tady je to vidět, že v podstatě jakmile to dotáhnu, tak to někdy... A teď samozřejmě to neudělám. Jo, dokážu to z toho dostat. Takže není to tak pevný, jak bych potřeboval. To budou šestky. Tak to bude co nejčího. Pět. Podíváme se, co tady je teda, no. Já už tomu rozumím. Tady je prostě excentr, který tlačí na a co se teďka s tím vlastně stane? Jestli tam vidíte, tak. Ne, takhle. Tady je excentrický, vlastně vyosená tyčka. Tady je pak taková, jak tomu říct, ne, to není závlačka, jak tomu říct, taková ploška s pružinou, která vlastně zajistí to, že se zasekne o to vroubkování na té řídeli, a měla by to tam jako kdyby udržet.
Škoda, že tam není ani žádná ploška, jo, kterou by se to zapřelo, že bych viděl, že třeba tam mají nějaký klín nebo něco takového. Jo, dobrý. Fakt tam nic není normálně. Nevadí. Tak ty to bude chtít chytat všechny díly. Chcem tak sem, tohle tam. A maximálně vyskočí jen ta pružina. A to ještě nevím. Tak. Takže. Tam nějaký bordel závitu, to nevypadá ani na lepidlo. To rovnou nějak očistíme. Možná to bylo kdysi dávno lepidlo. Kdysi dávno. A to pak vezmu kartáčem. A já to byl nějaký jenom bordel. Tak, pak očistíme závěr pořádně. No a... tak to je pěkně debilní. A dívejte se, jo, ta přitlačená destička, ta na sobě nemá ani za prvé, ani není poškozená, ale nemá na sobě ani žádný drážky, žádný nic. Třeba bych dokázal pochopit, že by to nebyla kulatina, že by to nebyla tyčka, ale byl by to třeba nějaký. Že by tady třeba bylo nějaký ozubení a vlastně do toho by to jako zacvaklo a přitlačilo, dívejte, to nemůže prostě fungovat, jo. To je jenom vlastně na... Počkejte, takhle to je, ne? Počkejte, to je vevnitř. To je beru zpět, to je vevnitř a vlastně ono to funguje akorát na tom principu, že se to jako kdyby tam zpříčí. No ale i tak, když se budu snažit... Jo, je to tam trošku omletý, dole. Jo, kecal jsem. Je to tam trošku omletý, ale jenom lehounce. Teoreticky by šlo, že já bych vzal... To nevím, jestli mi to pomohlo, jo, ale... Že bych vzal takhle důlčík a tady bych takhle... To je jako kdyby trošku nasekal dovnitř. Případně... No tam asi nebude moc místa. No to na... Nebo tam navařil kousíček a pak to vybrousil, tak aby to tam šlo opravdu napřesno vložit. A tady ten výkyv, který tam vzniká, nebyl tak veliký, že jo? Pak by to mohlo fungovat. To znamená zmenšit ten otvor, no jo, ale to je tak o... Půl milimetru. Jo, protože přece jenom ten náklon je vlastně veliký. To je nějaká měkota. No. Tak. Trošku. Tady na té straně už je to dobrý. Ale ještě tady nám to. Ještě tam trošku přidám teda.
Tak a druhá strana, to samé, ale na vrchu. To by bylo dobré to ještě zakalit teda. Tak, takže jsem to udělal takhle. Druhá strana takhle. No. Dobrý. Super. A dívejte. Jde o to, jak to dlouho drží. Přemýšlím zakalit, zakalit. Já to asi mohl bych to tam vyklepat i z druhé strany nahoře. Tam všechno to mám. Mám to dole. A mám to i nahoře. S obou dvou stran. Tak já vezmu. Přemýšlím, jak vyřešit ten olej. On mě z toho z té krabičky utíkal, takže to dám tady na to dřevo. Hodinu později, no to bude, to si pište, říkám, mohl bych, já nevím, jestli brácha zrovna dneska netaví, že bych mu to tam přihodil. Ondra, průbni prstem, myslím, že to teplý, no. Konej sem na sádlo máslo. Jsi tam radši nějakou klobásku, no jo, no. To by bylo lepší a zajímavější, že? Ti nasekalit nedá, jako sekali acejn, kanacel nový díl. 360 stupňů je málo, aspoň 750. Já vím, říkám, jenom mluvím o tom teploměru. Takže jak to mám poznat, že jo? Ještě to nemá. 350, 370, málo. Dobrý hořák měl na to jde pání, šikovný pan Honza od Vidláka. Podívej se na net a dej si tam hořák, dračí dech. To bude na dlouho. Jenomže, no jo, jsem Lenov, to víš, že jo, musel bych ukončit stream, protože to dělám kvůli vám, jako jo. Musel bych ukončit stream, zavolat bratrovi a dojet tam za ním, jako. A jestli je v dílně, tak tam nemá signál, takže bychom to nemohli ani streamovat. No nic, ještě přemýšlím, že bych zkusil zavolat bratrovi z hodinek. Zdár seš, hele, seš na streamu. Prosím tě, já totiž mám mobil a streamuju. Co děláš? Teďka jsme streamovali mastičko. A jo, hele, nechtěl bys vzít dračí dech a přijít za mnou. Já teďka tady potřebuju zakalit jeden takovej kousíček z té pily a dělám to tím hořákem normálně, tím propanovým, tím malým, víš? A nějak se mi to nedaří, no. No kdyby se ti chtělo, kdyby jsi zas ještě kleště hořák, tak to můžeme vyzkoušet. Kleště. No tak já to mám v takových těch sikovkách, no. Těch. No, no. Tak to jo, tak to. Kdyby jsi chtěl, tak myslím, že by to bylo. Jo, jo, tady mám, no, nějaký zbytek tam něco je, určitě. Tak zbytek to není, tam tak určitě přes půlku tam je. A v kolik to tak bude, nevíš? Jo, takhle, tak to je v pohodě, dobrý, vše v pohodě. Jo, super, tak já tady tohle zoufalství nechám a těším se, díky. Tak jo, čau. Ha. Takže jsem línej, ale tady na tohle zoufalství se vysvětlu. Jedem streameček. Hazar. Tak, no hele, jsem to rozebral. No. Zjistil jsem, že tady to bylo vymačkaný. No. A hodnulý to nejde.
Od novýho, tak jsem měl pravdu, tak opravdu to říkal tak, no, že to od novýho nejelo, protože tam byla obrovská vůle, tak jsem to naťukal, tady taky, a už, to, už se to negingle. Jo. Já teď jenom potřeba zakalit, protože mám strach, že to je tak měkký, že je prostě, že se to vymáčkne. Do čeho máš tu olej? Mám olej, no. Takže to není placená reklama, teda zatím. Faktura přijde až po. Fakturu přijde až po, no, dobře. Tak, tady je takové jako připojení redukčního ventilu. Tam je samozřejmě propan, není tam propan-butan. Tak a teď přichází ten největší sranda. Do vody šel, tak má smůlu. Co zhoří? Máme dál do piče? Ne, to jsme ho měli dát ohřívat někam? Ne, to se ohřívá sám. To je 800. No. A tak vidíte, už to, už to, jak to změnilo barvu? Třešňová. Dobrý, no, tak jdeme dělat smrádek, no. A nevím, jestli ten igeliták tohle byl dobrý, no? To asi debil, ale... Počkej, jdu otevřít dveře. No to ještě vem jednou, to ještě mi ještě mě to pošleš potom. Jak se to zase čtyři. Jo, to je dobrý. Jo, tady se dá dýchat. To tady máš položeně, ha? Dobrý, už, už to je dobrý, už to. Já jste to neviděli, jo, to je jedno. No tak viděli asi ten dým, co tam vznikl. To si myslím, že vidí jeho do teďka. Fuj. Slunečnice vyjíždí s vámi. Hranolky. Dobrý, hele, tady ta trubka, ty vole, to teplý jako může tvarovat. To může tvarovat. Co tohle hlavně? Já i ty teplý jak ty Šáni, to tohle drží v ruku. No. No. Jo, vo, tu mě nende, hele. To je taky úplně, jo, tak ta není ani zapojená naštěstí, tam jsem nechal drát jenom dolů. Musím pak ještě oddělat a asi ho vyhodím, to je jedno. Tak vlastně, když jsme byli u Pavla, tak on má 3 metrový stropy a nastavili jsme tu zářivku, že? Takže... To prostě řekl dřív, ty jsme šli ven. To já řekne. Má starý. Hele, otázka za 5 bludišťáků, co se tomu vyrosteče v dílně? Marčičímek, no tak hele, naštěstí... Asi nic, jako. Nic se nerozteklo. A zase dobrý začátek pro rekonstrukci, no. Jak si tom dílnu zhořet nechal? To by bylo dobrý. Tohle doma nezkoušejte. Jo, takže disclaimer, tohle doma určitě nezkoušejte, my jsme trénovaní profesionálové. A tady je za dveřma, jsou hasiči, záchranáři. Celý tým? No, já si spíš myslím, že reálně to jsou maximálně policajti na udání, ty vole. Ale to ne. Já jsem říkal, to bude samnička, no jo, no. A už se začínají rosit dveře, to jsem se ani nevšiml. To. Co všechno může člověk vidět na YouTube, no přesně. Vy jste se nebavili, teď byli jako dohady, že to je zbytečná práce. Já jsem říkal, aby se nebavili, jako to by byla zábava. Jako, jenom pro vás, jako. Je pravda, že Švajcem by to bylo asi... Švajcem asi, jo. Trošku rychlejší. Chce ti mohl říct, ať to dotáhneš po těch schodech. Za mlhou tak ústu, že by se dala krájet. No jo, no se nachází to moje dobrá limovnice. No asi dobrý očouda. To byl vzoreček. Počíně ten, počíně, prosím tě, to první, jaký tam je.
Ani to taky může být nekalitelný želez. Ani zlatá rybko. To je nějaká kašablata. To se taky může stát. To nic. To podle zvuku to. To ne, no, není nezakalilo. Ale aspoň byla dobrá sranda. Oni by tam asi nic dobrého taky nedali. No, jsme přišli, no, že asi nic. No ale to už bylo jasné, když jsem toto začal dělat ty důlky. No, že to šlo úplně krásně. Jako to... No, už myslím, super. Že by to palcát. Tak. Jo, takhle, palcát. Tak díky jo, se lidi, čau. Tak čau a díky moc, díky bracha. Čau, pohodě. Tak a my to jdem dát do kupy. Tak z centra. Takhle. Tohle bylo sem, dobrý. Hlavně nic nezapomenout. No. Teď to normálně ani nedotlačím. A opraveno. Dámy a pánové, už to nejde ani dál, předtím jsem to protočil. Tak, teď jsem to z toho vyrval, že se to povolilo. Takže to je super. To zase ten trapez by byl lepší, ale i tak si myslím, že to bude. No, do té doby, než se to zase vymačká znova, že jo? Ale to už je druhá věc. Už to fakt drží, no.
spíš se rozpadne stůl, než abych to z toho sundal. Ale dobrý, tak haha, mám radost. Mám radost. Ve finále to vlastně byla taková prkotina. Vidíte, že už od výroby to bylo špatně, jinak zatímco já používám tu pilu, pokud byste se mě na to chtěli zeptat, tak jsem s ní spokojený, úplně neskutečně spokojený s tím, že si vlastně můžu těch 90 stupňů velmi dobře nastavit uhloměrem raději, nemyslím tím úhelníkem, který, nebo tím uhloměrem, který tam je, i když to tak nějak plus minus sedí, fungovat funguje. A já si myslím, že tady ta úprava byla dostatečná, uvidím, jak dlouho mě vydrží, případně to prostě využiju nebo to nahradím nějakým jiným materiálem, jakože jich tady mám docela dost a z nějaký lepší oceli zakalím to a pak by to mohlo fungovat. Ale teď jsem s tím víceméně spokojený. Doufám, že se vám to video líbilo, doufám, že všichni, co máte tady tuhle pilu, tak a máte s tím ten problém, takže si to třeba opravíte, opravdu je to na pár minut a dá se s tím potom mnohem lépe pracovat. No a tak to by bylo pro tohle video všechno, já doufám, že se vám líbilo a já se vám rád uvidím u dalšího videa, ať už tady z dílny nebo u čehokoliv jiného. Mějte se hezky a zase někdy čau. Jo a hlavně, ať se daří. Ještě bych chtěl poděkovat všem těmto patronům a členům za podporu, moc si toho vážím, díky moc. No a máte tady na výběr další dvě videa, na které se můžete podívat, tak směle do toho.